Zdravím všechny pasny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího Coop Isaaca, opět jsem tady. Já, Lukáš, brácha, Dusta, všichni. Jsme tady prostě spolu s bráchou a jdeme si zahrát nějaký Coop, jak bývá naším zvykem, když děláme tady to. Tak se do toho pust. Koho vybereš? Koho? Už New Run? Všichni nahoru? Já. Tak a vyber si jakýho chceš, kromě toho černýho a kromě toho, který má dole jenom ocásy. Já tohle nesmím a tohle nesmím. A tohle taky nesmíš, jo. Pozoruj si vyknižu. Pozoruj se svou můžecky. A nevím, ale ty nic nemá, vyber si, nemá žádný. Vyber si koho chceš. Koho chceš si vyber. Není to tak těžký. Dobře, tak já si můžu. Pozoruj se, jo. Určitě? Nic nemá, no, ale dobře. Jak jeď? To teda vymňouknul pěkně. A proč? To není pravda, Hazaru se v pohodě. Akorát já možná, ačkej ještě. Já možná trošku se upravím tu kameru, aby tam úplně nepřekážela celém tom Isaacovi. Tak. Tohle je fajn. Já se tam dostanu. Jsem tady malý děťátko. Tak jdem. Vybírej. Dokonce tady za toho, kdybychom chtěli. Počkej, neber ho ještě. Už má jedenkrát, má jeden život navíc. Má jeden život navíc, což je právě dobrý. Jelikož na tomhle patře budeme moc možná schválně umřít. Jo, nám to nežíme. Protože on, když se potom objeví s tím životem navíc, tak má o něco víc damage. Což se nám líbí samozřejmě. To mám spell, to. Taky tady je modrá skála, abys o tom věděl. Mám spell dělat. Co dělám moc pro? Větší šanci na modrý srdíčka místo červených. Zmáš jí kvěčko ještě. Dobrá, to ty dávají energy. Tak jdem dál. Jedeme dál. Jo. Tady by se mi tak hodilo vzít ten klíč. Neumírej. Hlavně neumírej. To bylo nehrál, jo. Tak. To máš mít v krvi už. Jaký, že jsme to dlouho nehráli. Jsi netrénoval, přiznej se. Hlavně to jasný. Já jsem taky netrénoval. Ale já nepotřebuju. Na streamech. Hraješ to na streamech. Jo. No to máš pravdu. Jsem do treasure roomu. A... Zlato. Cash by to bylo tak dobrý. No, vem si to, no. Ale není to nic extra. Když se dotkneme nepřátelé, tak oni se na chvíli objeví, promění ve zlato. Ale to nejde zničit. A zlato je právě měkký dost. Je jeden z těch nejměkčích kovů. Nebo jeden z měkčích kovů. Jako ještě nechci umřít přímo teďka. Tak. Jo, bomba. Já nevím. Půjdeme jít doleva. Jdeme se podívat k té modré skále. Vybouchneme jí. Ale potom, co jí vybouchneš, tak ještě neber, co tam je, pokud něco dostaneme, jo? Musím si to rozmyslet. Tak, dolů. Tady to je modrá skála. Jo, tady to vybouchni. Tak. A zabij toho pavouka. Ty peníze můžeš vzít, ale pořád neber to modrý srdíčko. Jdeme pryč. Jo. Jdeme pryč. Tak. Jdeme na bose. Já to musím vymyslet, když ještě víš. To bude složitý myšlení, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Tak vyplatí? No jdeme, teď jdeme no, zatím na bose, takže jinak snad zvládneme zabít, aniž bysme umřeli, tak evidentně já ne, tak je to na tobě. Aha, takže to pin je jednoduchý, utíkej nahoru nebo dolů, když tohle udělá. Tak, anebo do strany, podle toho, kde seš. To zvládneš, to je nejlehčí boss, který tam je. Střílej do něj, dokud tě vezla to. Když umřeš, tak se ještě úplně nic nestane. To si nás objeví znovu. Objeví se znovu v tom samém pokoji, ale s málo životama. Tak hraj. No, ale tak jako... A teď mám problém, že já už tam nemůžu dostat, že jo? Co děláš pořád? To jde vždycky blbě. Tak, máš víc damage. Tak ho koukej zabít a pak si musíme vzít ty modrý srdíčka. Tak, taky za sebou táhneš to červený, na co když on vletí, tak mu to dá damage. No to je taky nově, nebo je to jenom na pokoji? To je jenom na pokoji, když dostaneš damage. Vem si srdíčko, vem si blood clot. A to nám zvýší damage z jednoho oka a range z jednoho oka. Dí si, vem si ty modrý skály hlavně. Ty modrý sty.
Tak jo, možná jsem si měl vzít ty modrý střílička předtím, ale to je jedno. Zase máme zvýšený. No, nemáme zvýšený damage voltový. Úplně. A já jsem říkal, že já jsem říkal, zabijeme tohle, pak... Ne, ještě pro to další, levo. Jo. A to je jedno, já to nebudu komplikovat svýma myšlenkama, který jsem měl v plánu, protože plán už nevíde teďka, ale... To nevadí, on pin není zas tak jednoduchý. Teď si řekl, to je to nejjednodušší. No, ale... Jak dobře. Pro koho? Jak pro koho, přesně tak. Tak dál jedeme. Tak, to pryč tuším z toho. Klik. Tak a teďka už se můžu objevit aspoň zase, když nic jiného. Ale pamatuj si, že máš... Že někdo to. No, budu muset vyhodit. Tak, nějaký otrapa nám píše. Dobrý. Tak, jedeme. Teďka pamatuj si, že nechceš dostat damage. Bacha, tohle vybuchuje, když se to dostane, ale on je naštěstí za mnou, takže v pohodě. Nechci dostat damage nikde, ty slyšíš. No to znamená, já jsem ho nalákal na sebe. Tak, paráda. Máme z jednoho oka zvýšenou damage, což je taky dobrý, dokonce o dva, myslím. Jo. Což je taky dobrý. No, máme ty slzy rozhodně pěkně velký. Na druhé straně budou zase nějaký výbušný, tak ne, tady nejsou výbušný. Tam byl jenom náhodně, takže zažní do kouta a zabije. My se zničili úplně všichni sami. Tak jo, asi jdeme doleva. Sam. Tak a rovno, já si myslím, že jsem úplně někdo jiný teďka. Tak. Dobrý. A naštěstí jsem nedostal damage. Což je důležitý. No, tady se nás bojej. Už je v pohodě. A my stejně nemůžeme, tak jdeme do kleští. Tak. A jdeme na bose. Pamatuji si, že máme... Tady z toho... Bacha, pamatuji si, že nemáme dostat damage. Máme každý po jednom modrým srdíčku. Tady z toho dostaneme jedno modrý srdíčko. Takže si ho vemeš. A můžeme si od ďábla vzít jeden item. Když tam nějaký bude. A sakra, já jsem ho zmrazil. No, to nevadí. A jo, na mě to funguje taky. Co? Jo? Vidíš tohle? To? Jo, já to vidím. To je dobrý. Takže to na to je po damage, to jo. A ta modrý střílička ještě neber. Vem ten Jesus Juice. Damage. A range up. Jdeme k Diablovi. Tak, bacha se, když tam bude krempnit. OK. To vlevo určitě, 100%. Haha. Teďka máš... 7 srdíček. 6 černých. A jedno modrý. Jo. Tenhle Abaddon totiž veme, ten ti veme všechny životy, který máš červený, ale nahradí ti to 6 černýma. Zvýší ti damage o 1,5 a dá ti fear shot, taky tě mu něco zrychlí. Tak do dalšího patra. Teda do dalšího patra ne. Jdeme... Na treasure. Jdeme na treasure room. Já mám polovinu modrýho srdíčka, teďka. To se nemýlím. No, což řekl, já jsem říkal, že ti zrychlí. Nepotřebujeme, nemáme, ani jeden z nás teďka nemá, nemáme žádný červený srdíčka. Tak. Máme spousty damage. Aha. Vlastně ty slzy jsou zvětšený, že jo? Jo. Mají další damage. Jo, jo. No, I to druhý myslím, ale jako to jedno. Je ta červená? No. Jo, to taky. Tak otevři tu truhlu. Třeba tam bude klíč. A byl tam. Aha. A dokonce dvě bomby, takže jsme na tom ještě jednu bombu vydělali. Ještě musíme najít ten treasure, ale... Tak tohle vyšlo úplně parádně. Já teda mám pořád malou damage, my znamená, když ty si vemeš brimstone. Ty si budeš mít taky brimstone. Budu mít brimstone, nebo když si vemeš malou damage. Ale už zapomeň, že ty máš efekty některých slz, ale jako teda taky... některý chytí. Že občas stříš laser, nebo neměl si u jednoho toho. Jo, jeden měl laser, no to jsou, když dostaneš, ty máš štěstí, musíš mít štěstí na dostání speciálního děťátka. Některý totiž děti mají speciální vlastnosti. Ale myslím, že tohle není jedno z nich, já neznám, tam jich je asi 50 těch dětí. No, tak to můžeme vyzkoušet zrovna. Jo? No umíš s ním? No vyhodíš a on se pohybuje potom za to letí. No vem ho. Vůbec nevím, co si řek. A já ho mám taky. Musíš ho natáhnout vždycky a pak ho pustit. Takže vlastně, ježiš, můžu. A dává damage, když se někoho dotkneš s tím jenom. Takže může jenom takhle, není jo, krát, ale jo. Čím víc ho natáhneš, tím víc dává damage. Takže vlastně, když, jo dobrý, funguje to takhle. Tak jdem pryč rovnou. No ne, radši máme spousta životu, ale radši. On se natáčí vlastně tam kam kouká. Ačkej, ještě, pojď ještě sem, do toho pokoje pod náma, tady hoď bombu. A podíváme se, jestli tam není. Je tam a v něm jsou jenom nějaký další bomby. Tak kdybychom mohli vybouchnout ty houbičky,
aby jsme z toho dostali nějaký pilky a na tom nezáleží. Jdeme pryč, to nás nezajímá. A jenom vodu do vchodu? Nemáme klíč. Jo, vlastně nic nevyužil. Takže vem srdíčko a jdeme. Paráda. Tak ty, aspoň... Jak má ty vlasy. Je černý, má ty vlasy. Aspoň víme, že to funguje. To jo, to vypadá divně. A ty kouše nemá. A, tak asi dolů, to je jedno. My všechny rozsekáme teďka. Vyhráli jsme minulý run? Minulý run? Aha, jo, vyhráli, minulý jsme vyhráli. Jo? Jo. Jo, to byla vlastně naše první výhra za toho. A za Isaaca. Jo. To jsi dostal damage, tak asi jsem zbombil celý srdíčko. Oh, tenhle dostává dvě! Jo. Okej. Bacha, to jsou nebezpečný. Já už dávám taky docela slušný damage. To jo. Jenom polovinu toho tvýho, ale pořád hodně tohle nechcem. Tak, jdem dál. Velký pokoj. Takže pozor na něj. Já tady ty trotlové jsou nepříjemný. A můžeš je zabít ještě když jsou chvilku pod tím taky. Jako když jsou chvilku v zemi ještě. Ještě jsem rychlý. To bylo jen tak tak. To bylo opravdu jen tak. Ježiš, tady ty tak šíleně matoucí. Můžeš ho vyhodit bokem? No, můžeš. Můžeš. Proč to nevíte? Jak to musíš pustit, škej. Musíš prostě pustit obě naraz. Tam ještě ten. Na tom ovladači je to jednodušší střílet. Tak ne. Jsem? To bude skoro ve 100% případů. Jo, dál. Tak já beru horní, ty beru dolní. Tak já vemu oboje. Tak jdu na bose. Bos. Uuuu, bacha, přiběhne z druhé strany. Ty jo, jsem mu běhnul úplně náhodně. Dal jsem mu ten damage. Dal jsem mu damage náhodně. No tohle vem, tohle je dobrý. Speed up, to nemůže zničit, to se může zničit jenom bombou. A máš šanci, že z toho padne modrý srdíčko. Speed up, damage up. A jdeme prozkoumat ještě zbytek patra. Jo. Protože potřebujeme klíč. Jo. To není nějaký velký patro. Co? To není nějaký velký patro, nebo je tam ten? Tady je vážně tabulátor, vidíš. Ale myslím jako tady nebude ten skrytý. Jako může být, ale počkej. Taky nemusí. No když tak, tak bude víc nahoře ještě. Ne, jakože tady. Tak tady ne, no to je jedno. Tak to polož sem tu bombu, uvidíme. Máme dost bomb, takže to je jedno. Okay. Tak tady bude. Tady může taky být. Hop, paráda. Ty jo, ty už je umíš hledat. Nekonečno klíčů, vidíš, to se nám hodí. No tady to zná. Ještě nemačkej kvěčko ještě. Vylez ven. Tak půjdeme do obchodu nejdřív, nejblíž. No ten je stejně daleko, ale to je jedno. Vem si... Pěždý si vem. To je tohle. Jo. Tak to ti odhalí pilulky. Luck up. Použij kvěčko. A taky ti to dá jenom, že budeš mít pilulky vždycky neutrální a nebo pozitivní. Hmm. Tak, ještě neber tu pilulku, protože to je další lakal, pokud se nemýlím. Jo, to lakal? Já myslím, že jo. Tak hoď bombu sem jednu. Takhle, stojím. Dobře. Jestli z toho dostaneme jenom 2 centy teďka. Ne, dobrý. Tak, a vem si to modrý srdíčko ještě. Hop, tak. Jo, asi půjdeme pryč. Teda nepůjdeme pryč, půjdeme do trežuru. Jdeme do trežuru. Ale myslím, pryč z obchodu. Ale to si vem. To nám rozhodně ničem neuškodí. Ty hovínka můžeš zabít jenom tak, že se na ně stačí natočit. Ne, si na to zvyknu. Co mi to dalo? Tohle to bylo dost to lítací. Ta moucha? Jo. To je nějaká moucha, že když dostaneš damage, tak se objeví a bude kolem tebe kroužit. A můžeš s ní dávat damage. Jdem dál. Jo, to asi stejně moc používat nebudeme. Tohle vypadá jako docela úspěch, takže bych dokonce ani já nemusel možná už umřít s tím nožem. Oh. Vzhledem k tomu, že mám tolik srdíček. Já nejsi uvědomil, že musím vždycky na toho. Tak, naštěstí na toho jen docela rychle. A hlavně hrozně daleko. Tak dál. Můžeš líp, já jsem rád, že můžu lítat, to se hodí. Takhle dávaj damage za jedno celý srdíčko, takže pozor. To do mě baví, pozor jich chodí. Nabíhat do ní. Jo. A je to dost nebezpečný. To jako, ještě by to chtělo to familiar, jak tě nedávají demi ze předu, no tam asi natočený. Jak jsem měl minule. Myslíš tu masku? Jo. A to ti... To ne, ne masku, ne masku. Já jsem ti zadal. Srdíčko.
Já myslím, takový toho familie, jo, myslím toho familie. Jo, dry baby. Jo. Ale to je, to ne, to se neaplikuje na konto, to se aplikuje jenom na slzy. Když on prostě stojí na určitým místě před sebou a když něco jo, trefí no, jeho. Jo, to asi nechodím. Tak, s ovladačem se střílí hrozně blbě s tím nožem. Protože strašně často vystřelím takhle mimo. Zpátky. Už nemáme nekonek... Mohli jsme se podívat ještě do... No, to je jedno, jdeme dál. Nahoru? Vlastně to je jedno. Někam jdeme. Bacha, tamhle se rozděluje ve spousta malej. Ale my máme nůž, takže ho rošekáme. Nedostaňte mi hodněji. Občas se rozdělí ve tři totiž taky. Jsem dostal já, co? Jo. To se dá poznat podle toho, za kým, za kým je to dráha. A myslím, že to bylo dokonce i za tři, ne, jenom za polovinu. Tak to je fajn, to není zase tak hrozný. To a to. A už jsme, traženou jsme nenašli ještě vůbec, že jo. To prosím mu dím. Tam máme dost srdcí, takže co otevři, to prostě? Otevři, ta je na výbuch. A to otevřelo? No, ono se možná otevře sama, že ty červený trochy mají šanci, že z nich spadne, vypadne bomba. Tak, otevři to druhý. A dvě vody slíčka, nevěde. Tak polož bombu vedle tohle. Takže od toho pryč. A dostali jsme klíč. Já jsem. Jej. Tak možná si skočíme i do obchodu. Uvidíme. Nemáme na to moc peněz, takže tam stejně pravděpodobně nic nekoupíme. Takže si asi na nějaký obchod vykašleme. Ty jsi tam dostal damage? Ty se nestydíš od takových trotlíků. A to nevadí, tady máme modrou skálu. Tady modrá skála. No, tady modrá skála je to, před čím stojíš. Protože je na tom ten křížek. Ale tam to je runa, když ji vem. A tady to ti zrovna odhalí celý patro. No, smolout peny, to nepotřebujeme. To je jako, to můžeš použít, když máš kvéčko, ale teďka to nepoužívej. Odhalí ti to mapu celého patra, jak máš vpravo nahoře mapu, vidíš ji? Jo. Tak ti to odhalí celou mapu celého patra a budeš vidět, kam máš jít, kde je boss, to, to, kde je to, co mám teďka. Ta runa, kterou máš teďka. Jo, to, co mám. Takže kdyby si zmáčknul kvéčko, ale nemáš kej to teďka, tak by se to stalo. Chceš čekat, že to zmáčkneš? Co? Já jsi tak jako zastavil. No, protože jsem čekal, že to zmáčkneš. No, jsem to. Taková náhoda. Jsi zakopal s tím nožem neumím. Já jsem se tě ptal předtím, když jsme ho vzali. Dále, jestli s ním umíš. Jo, vem to. Ale já se to nebudem používat, to by proto by bylo tak složitý dát pozor na všechny věci, co bys musel dělat, že to je... Tady to ti oddělí hlavu od těla. A hlava bude střílet. A s tím tělem budeš moc chodit různě. A ta hlava... Tak to vyzkouší tady, zmáčkni space a uvidíš. Tak. Vidíš a ta hlava střílí. A ta hlava a bude ti dávat de... Ježíš Maria, co to je? No, ta hlava střílí stejně jako ty. Aha, takže s tím nožem je to ale... Ale dost... ten nůž máš ty. No tak to je dost. A myslím si, že ty jako tělo nemůžeš dostat damage. To bych tam jenom tak běhal. A mohl bych se zabíjet, jo. No. To vyzkoušíme někdy. Tak jdem pryč. Jdem pryč už. Jo, jdem pryč. Pečem na to. Tady už nás nic dobrýho nečeká. Já se aspoň můžu napít na děti. Ještě se podívej do toho challenge roomu. To je... Počkej, my musíme jít na bose ještě. My jsme ještě nebyli na bose. Myslím se, že už máme za sebou, tak se musíme proskoumávat dál aspoň, no. Zůstaň tady, zůstaň tady. Fakt? Jsi řekl, zůstaň tady. Jdem tam? Jo, jdem. Máme dost peněz. Tak, jdem si to srdíčko. Tu baterku asi nepotřebujeme, i když možná, že bychom si ji vzali. Jak to natáhneš rychleji? Jak to natáhneš rychleji? Co mi musím držet? Mi zdá. No musíš, no. Ale já to držím celou dobu v podstatě pořád, že jo? To furt držíš. Ještě tam točíš, to je dobrý. A ty to jenom vystřelí někam. S tím kloboučkem se to střílí, takže je něco hůř. Tady to je možná lepší používat na to ty. To můžeš ovládat i těma čudlíkama totiž. Ne, to jdem pryč. Ty se moc dobře netočíš. To ale můžu vystřelit a můžu být vlastně na druhou stranu. Tak. Já to bude vědět. Tak ti dál. Taky půjdu, možná v tom pokoji, tam jsem měl jít do prostředka. Jak tam proti mou jak si řekl, abych šel, abych si řekl. Abych zůstal na místě. Jo. Jo, myslím.
Já nevím ani, proč jsem ti řekl, že jsem až na místě. Ne, ty jsem to všichni zůstal. No, ale to... pak jsem si uvědomil, že se mají doprostřed v tom pokoji. Já jsem na to na chvilku zapomněl letíš. Tak jo, já jsem prozkoumal úplně celý patr. Pozor, tady ty přílej. Tak já jsem ho zabil v pohodě. Tam si mám tohle. Bytlo. Bytlo Chad, neber ho. Jdeme sem. Tak a... Já uhnul. Měl si uhnout. Aspoň já si můžu vzít celý srdíčko. Tak, vem si lamp of coal. A toho Chubbyho, no jak si ho vem, to je jedno, no. Nic právě, teda Cheda. Nic nedělá. To tam mám jenom jako, že, aby si neřekl. Já on ti občas dá červený srdíčka. Jako poloviční, ale to nám je na nic, že jo. Zase na druhou stranu... Jsou... Víc jsem nedostal červený. Tam byla moucha. Zase na druhou stranu jsou takový nepřátelé, teda jsou takový itemy, který ti proměňují ty černý srdíčka, co spadnou na zem na modrý. Takže v tom s tím je docela dobrý. Tomuhle nic nedávej, ale možná si tady to modrý srdíčko, co je pod náma. Jdi nahoru. Tak. To furt drží, no. Ještě tady ty pozor dávají damage za celý srdíčko. No, takže moc jako na ní do nich nenabíhej. To vždycky není strašně, vždycky že... A ty střílíš po něm. Pacha, tady ty plamínky střílej. Bomby! Teda střílej, ne bomby. Utíkej, pryč, vle, spokoje, pryč! Já myslím, že chceme bomby třeba. No chcem, ale musíme nejdřív teďka udělat, už jsme jednou byli v tomto pokoji, že? Jo, já už vím, no. Tak proběhneš, musíš doprostřed dát bombu. Nejdřív jdi doufru nahoru. Už máme nekonečnou klíčů. Vem si to za 7 třeba. A je to boomerang, tak jestli chceš, tak ho můžeš používat. Když máš space, vystřelíš určitým směrem, tam kam míříš. Máš space, zvláš šipku nějakým směrem. Space a šipku nějakým směrem. Zmáš mu dolů. Ne, tam. Doleva? Určitě, tak ještě jednou. Space. My máme nějakou strašně malou range. Zvláš space a nech to očkej. Zmáš ještě jednou space. Vidíš, jak to, že jsem to vystřelil já? Já nevím. A teď zase střílím já. Nechytáš to třeba? Že jsme si házeli bumerangem? Já, bumerangem si neházejí dva lidi přece. Wow! Wow! Co se sakra děje? No počkej, protože... Ty máš mu ty. Jo, a ty taky ale. No počkej, když máš jenom já, mě zajímá, co to udělá. No to je. No, a teďka já můžu tak... Tak jdem pryč. Že já, ale tam, tady to teda ty nůžky používat vůbec nemůžem, ale. Ne. Tak jdi pryč, tam nepovyslím. Nezapomeň tady hodit bomby v tom dalším pokoji doprostřed. Tak bomba. A no, musíš tam vrátit, ale jak to nebouchne, že jo. A nic. Tak doprava. Tak je dobrý, že teďka se můžu starat o spousta věcí i já s tím nožem, protože dává damage. Tohle... Takže ty nemusíš daleka tolik zmatkovat. Range up, berem. Tak on zpátky Ansuz. A vlastně vidíš, i když máš celý tmavý pokoj? Ne, celý tmavý pokoj. Když máš, ne, nedávím, no, ne, nedávím. Vybouchni ho, ale. A co to je? Co ti dávám? To je žebrák. Že vybouchneš, máme větší šanci na devil room, když se získáme. A co on po tobě chcel? Abys mu dával klíče. No, jdem pryč. Hej, tam na to pryč. Nebudem to komplikovat nějakýma spacebaritemama. Já jsem si říkal, že bychom to mohli, vidíš, to děláte Moms Pro. Nedostáváme tolik těch modrých srdcí. Jsem si říkal, uděláme to, uděláme nějaký techtle mechtle s těma nůžkama a 48 hour energy. A pak jsem to rozmyslel, nejdřív se, no tak jdu nahoru. Tak to otevři obě. Hop a hop, tohle se rovnou ven spokojem. Zkali jsme nějaký mouchy, no, nic moc. Tak to bychom, ten vám nám dá bombu, myslím jednu. Vem to. Mr. Boom. A nech to bude možná lepší než nějaký boomerang. Nebo chceš používat ten boomerang? Ale nevím, já jsem se vždycky zapomenul, takže já to jedno. Já si říkám, že by to bylo moc komplikovaný. Tady to prostě, když zmážeš space, tak použije bombu. Která je relativně velká. Ještě se podíváme sem dolů. Chceš tady bojovat? Tak se tady zabojujeme, pojď. Dobře to. Jedna na nic nevím. Karta. Dobře. Tak bacha to skáčku na tebe.
Jsi se postaral o dva dokonce, jo? Teda seš? Pfff! Tu kartu. To nepotřebujem. Beranců, ten se nemůže hodit. Devil ti zvýší damage v pokoji jednom. Je to prostě taková Book of Blile, což stejně nevíš, co je. Jo, to dá, ne, dává to... No, pacha, tady vystřelí lasery. Nedává to, to, modlý chvíli. Ne, to dělá... Bible taky ne. To ne, satanická Bible ti dává jedno černý. Zachraň. A pak máš ještě Book of Revelations. A ta ti dává to modrý srdíčka. Tak, dolů. Dostřežujeme mu nejdřív. Máš to tohle? Vem to. Yes. Protože máme Curse of the Blind, takže nevíme, co ty itemy jsou. Takže se dost často nevyplatí je sebrat, protože jsme z toho mohli dostat něco šíleného, co by nám zkazilo celý run. Ale já jsem exekutivně rozhodl, že to vememe. A ten Daddy Long Legs šlape občas na nepřátele. Dobrý. Jak si mohl všimnout. Co? Nebo na tebe? Já tam mám dva stíny, já mám víc stínů, vidíš? No to je ten Daddy Long Legs, ten jeden stín. Aha, jo, to je za to, co jsme dostali. Jo, to je z toho itemu. A můžeš šlapet jenom? Ne. Šlapy na nepřátelé. A vždycky nebo jenom po nějakých? No po nějakých, to je jako vždycky, to se po nějakých chvíli musí nabít chvilku, že jo. Kdo tam je? Haha, vyhrál jsem. Vem to. Matchbook. Se nám hodí bomby. A jdeme pryč, tak to opatřeně chci bejt. Znervozněvalo, jak jsme nevěděli, co jsou ty itemy totiž. Kde jsme mohli dostat třeba něco, no to ti ani nebudu říkat. To jsou tak hrozný věci, že to bych měl noční můry. Jo, až doleva. Jako opravdu. Vem to? Co proč? Tak to jsme dostali do modrých, teda do černých. Dobře jsme tam vlezli, že jo? A jestli měli modrý? Neměli jsme černý tam z toho matchbooku. Jo, no. Jo, vlastně to je... Už... A když dostaneš, když ti seberu černý, ježiši maria. Ty to ještě k tomu teda dávali demi za celý srdíčko. Strašně. Tak, jsem se chvilku nevěděl, kde jsem. Chci ho použít tam. Mám zdvojnásobí bomby. Tak máme 10 bomb místo 5, než bychom je potřebovali, ale to je jedno. Jo, tak dál, tady nic není. Mě ještě dohnat, když tu střelu, víš? Vem si to se koukni jak. Třeba to bude, ne, range up. To můžu vzít. Jo, můžeš to použít. Tak doleva. Nebo dolů. Mohli jsme jít do toho Curse Roomu možná zadarmo, a to už je jedno. Já jsem mohl pokračovat dolů. Bylo blíž. To by se bylo blíž. Tady to, než dolů, v tom pokoji, ve kterém jsme byli. No, jo. To tam nevím, jak to mohlo být blíž asi. Dobře, nevím. Tak. Proč se tam? Ty jsme zvládli dobře. Zmáčni, no použij bombu, zmáčni space teď, no. Záleží na tobě. Ta bomba se dá používat dost na bose totiž taky, že nám má dost velký damage. A je za dva pokoje nebo to. Jo. Hoď sem bombu. Sem? Jo. A možná jsme mohli nahoru, ale to už je jedno. A stoupni se vedle něj a dáme mu prostě peníze. Natlač se tam. Natlač se k němu. A dávaj, no, přesně tak. A vem to. A nám dává HP a použij kvéčko. Tak, tady to, vem to. A mám si bomby a klíče a jdeme pryč. Můžeš to vybouknout? No, já to vybouknu. Můžu vybouknout druhou, jestli chceš. Paráda. Bacha, uteč. Ježišmarjo. Nebo stůj na místě. Ach, jo, doprava. Co tady. Tohle? To... Je všude ty červený srdíčka, vidíš to? No je ten z toho čeda. Penízek. Když to použiješ, tak zašlápne nějakýho nepřátel náhodného v pokoji máma. Takže. Máme na noha, takže se to hodí na bose. Utíkej dolů. Bacha, ten tří bombu. Do treasure roomu. Rally, jo. Co? Rally. Ne. Ale je to plný. No jak podobně to vypadá. Je to Ankh. Když umřeme, tak nás to promění v Blue Baby, takže máme další život a víc. To bylo i v tom, ne? To bylo. Já jsem o tom věděl. A to si jdeme již dvakrát v konce. Do úplnu. Nevadí, máme spousta života, tak pohodně. Mám tady to modrý, vidíš to? Mám si tu pilulku. Bozo Steel, vidíš, použij to. Přidám to dvě modrý srdíčka. Takže teď už jsi úplně za vodou zase. Teď můžeš dostávat damage, jak chceš.
Na arcade nemá cenu chodit. Počkej ještě. Polož jednu bombu takhle sem. Podívejte, co tam je. Další. Dagas je priority. Tak to použijím. Dá nám to jedno modrý srdíčko a zbaví nás to kledby na patře. Vem tu kartu. Když jste tam je ten Lazarus. Vem tu kartu. Jaký Lazarus? Tam dál je Lazarus, jsme tam nechali tam ten jeden. Lazarus jsme tam nechali jeden? Nebo Lazarus? Ansus myslíš? Ansus. No, tak tam ne, ber ho. Či aby jsme tady na tom vlastně. Máme tu, tak ne, můžeme na bossa ne, to jsme na depth, zvláštní tabulátor. Vidíš, tady z toho boss fightu už se nedostaneme pryč, protože to je s mámou. Aha. Takže mám Ansus. A jdeme pryč. Tak, jeden pokoj od bosse jsme byli. Já jsme ale museli prozkoumat to celý patro. Z tohle boss fightu když nedá dostat. Víš, pozor, tady ta máma dělá zase ty věci, že na tebe šlapé. Takže ty prostě tady nějak zmatečně utíkej ze strany na stranu a se dostat damage. To dává mi damage. Dává mi damage. Tato máma spolnuje spousta nepřátelů. Hlavně nikam nechoď ještě. Já si to modrý střídíčko pěkně pomalu. Vem si Polaroid. Co by se stalo, kdybych si nevzal Polaroid? No, šli bychom, museli bychom jít na Satana. To zatím nechceme. Tady hoď bombu. A kdybych si nevzal nic a šel prostě dál? Tak se nemůžeš dostat do posledního patra, jenom do předposledního. Ať u Satana nebo u Isaaca. Tak, já ti to potom řeknu, kde to přichází v úvahu. Tohle si vem, yes! Nám dá damage a ještě nám to dá 3 černý srdíčka. Máme úplně plný maximální životy. Všechno ta damage, kterou si dostal předtím, se anulovala. Tak, jdem dál. Ty výborný, naprosto. Tak, teď důležitý, aby jsme... Co nám to jde rychlejce a rychlejce? Co nám jde rychlejce a rychlejce? Ty pokoje. Guru, prostě všechno. No tak teď už máme ty nože dva, že jo? Že já konečně můžu dávat nějaký damage. Píš, ty máš ten nože. Ježišmarja. Aspoň si vyčistil celý pokoj. Tak proto, laká půl dítačko. Teďka je důležitý vědět, že když dostaneš damage, tak seš na 5 sekund nesmrtelný. Protože máme pole. Takže můžu do nich nabíhat prostě. Takže můžu do nich nabíhat s tím nožem na těch 5 sekund, co seš nesmrtelný. Já vím, že asi nebudu ještě na 5 sekund. Přesně tak, já ti řeknu, nebo jsme tam málem zazdíl. Musíš brát ozady i na mě. Já jsem chtěl utíkat nahoru, ale nemohl jsem, protože... Když jsem měl nůž? Jak měl si nůž? Teď můžu zabít nožem, ne? Takže nebo ne? No to jo, ale ne, instantně, když naběhneš jak trotl, tak... Ty si řekl všechno, že jo, nebo ne? Cože? Tak dobře, tak. Řekl jsem, že jim můžeš dávat damage tím nožem. Aha. Ale to jo, oni mi dají vlastně damage. Na jednu ránu, že jo. Okej. Dolu. Přesně tak. Evidentně budeme vyklízet ty pokoje černýma srdíčkama od teďka. Což je jako rychlý, ale nevím, jak dlouho nám to vydrží. Tak, třeba doleva. Uf, tady nic není. Tak, vidíš, to zase bylo omylem. Ne, já měl... Tak... Bacha... Dostaň damage. Hopa! Ber penízky. Škoda, že nemáme tohle ten item, který nám dává ty modrý srdíčky. Kdybychom si žili teďka. Já jsem moc rychlej. Nebo moc. Blbě. To střek ty ne já. Já prostě asi Bacha, tady ten střílí takový hnusný věci. Pro mě. Takže tomu utíkej. Nechoď tam vůbec k němu, tady ty. Nechoď, nešlapej tam hlavně na tu věc. Na té zemi. Tak. Já se o něj postarám. Nebo počkej. Podívej se sem. To nechceme. Ne. By nám ubral damage, nebo damage. Co? By nám něco ubral? Ne, to je život navíc. No, teď jo, to jenže pak nebudeme muset dostávat tu nesmrtelnost, když nemáme jenom modrý srdíčka. Já si myslím, že to pro nás bude důležitá ještě. Jo, jdem. To já ti ještě pořád můžu půjčit dvě modrý srdíčka, ale znamená to, že ten pokoj budeš muset dát sám. Dvě modrý, jedno černý. No, dvě modrý, jedno černý, to je zase. Ne, to černý dává dvě. To mi souží. To je pro tebe důležitý. Já jsem chtěl ty peníze z něj. Tak teď jedno jo, to tady je modrá skála ještě. Jak si všímáš, prosím tebe, ti křížku. To mám naučený už. Teda jako. Podívej se do toho pokoje, to je to. No, ok. To jo, jeden klíč pro jeden cent. Paráda. Spousta dalších peněz, který nám jsou k ničemu, vím, že to je jedno. Ale prostě ty křížky vidím, no. To ty ustaral tak dlouho, jako jak vidíš.
dart. Možná zničí úplně sám celý. dolů. Radši, bacha, tady... Jo, masky, fuj, ty mě nemají rádi. To tady je pryč. Tady máš modrou skálu. Máme taky štěstí. Modrý skál? Tady nič, tady ty věci. Utíkej, hlavně nedostaň damage od těhle, to by bylo zbytečný. To by přišlo dost o náhodě, ale dobře. Taky máme, ještě mám spravu, takže to nás taky může zásobit. Ještě kdyby jsme měli štěstí. Tak, paráda. Já si myslím, že jsem ten zadu zrov. Jdi pryč, jdi pryč. Tam možná pod ním byla nějaká červená, ne, to je jenom po tebe. Tak jdem na bose. Tak, tady utíkej před těma laserama. Víš, kde jsem to objevil? Jak jsi to objevil? Já jsem měl být nahoře u dveří, prosím tebe. Já jsem seš prostě tady, ne? Maria, s tím můžeme zlepšit. Vidíš, ale to bylo znamená konec. Já, ty. Kolik máme životu kvůli mě. Já mám, jak to, že já už mám jenom jeden ten? Protože to bylo černý. Ne. A já mám to samý dítě, já jsem schválně právě proto jsem se to a objevil jsem se zpátky. To je divný, no. Tady, jdi do tohohle, tak. A proč nejdem dolů? Protože tam je to těžší. A tam... Isaac je lehčí. No jo. Ne, to není Isaac, to je bacha, bacha, bacha. Ne, teď je to Isaac, potom to bude Blue Baby. Jo. No, no. Můžeme s tímhle mít ty dvě rány. Víš co, asi použij Ansus, použij to teďka. Aby jsme zabili aspoň tohle. Tak, no, šablát a jdeme nahoru. Tady si můžeme mít dva. Bacha, tady ty střely naváděný střely. Myslím, že je dobrý, myslím, že taky, ne, Šmária. Tak nahoru. Bacha, bacha! Teď přiletí ještě ten kůň. No, ty to zabil, ty já. Pojď sem bombu. No, proti těm dveřím, ne, asi. Já to tak jako mezi těma těma totiž. To máš dokonce i přímo lineu. Dobrá, tak vybouchni. Hoď, dočkej. Hoď bombu sem. A ukeč vodní. Hoď bombu sem. A ukeč vodní. Hoď bombu sem. A ukeč vodní. Sem? Jo. A zase to sem. Tak. Dobrá. A range up, dva range upy, tady k ničemu, pretty fine, docela dobrý, orbitální ochránce. Bude se kolem nás točit a blokovat nějaký damage, tam byla patch, bude se tady to. Nebo to použijte jedno. Minimash, tak a dej sem bombu. Ježiš, jsem malý, já jsem hrozně rychlý. Jsi hrozně rychlý, myslíš? Jo. Tak se neměl brát. Zvládneš. Tak nech to na mě. Dobře, ty mají zase naváděný střely. Budu tak v růžku vždycky. Jo, ale do růžku. Temperance, to je jedno, jdem dál. Pachatle hodí bombu. To je to zpět. No, já myslím, že jsem zabil toho vpravo. Ne, vpravo jsem vůbec nestřílel. A kam jsi střílel? Nahoru. A tam jsi nic neudělal. Jo, tam jsem ho zabil. No, dobře, no, tak jdi. Ježišmarjo, tady ode mě. Myslím, že ten nůž byla trošku chyba. Já to myslím. Ti nevím. Tak máš jeden život. Věříš si na jeden život? Jasně. Mám ještě jeden, no. No, tak jdem radši takhle. Tak. Tam nemáš šanci. Ne, ani trochu. Ani trochu. Proč? Naběhni do něj, ne? Proč jsi do něj nenaběh? Protože jsem to neuvědomil. Já jsem ti to říkal. Jednoduchý, jo, ale moc pozdě. Fuj. Tak jestli to... Pacha, utež do, naprava nahoru. Zůstaň naprava nahoře. Zabij to dítě. A teďka na to už do něj. Je to štěstí. Jo. Bacha, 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 střílí po sobě. Připrav se uhýbat do nějaký... Doprava nahoru. Doprava nahoru! Co děláš? Ty jsi tam nedostal. Ty jsem ti říkal doprava já nahoru. Já vím, že jsi to říkal. A ty nevíš, co to znamená, ale... Ne, proč do něj si takhle naběhneš? Já jsem v štěstí teda, že tam byla pretty fly. Ani nevíš jaký. Tam něco to bylo, takže je to na tebe. Zase? A doprava nahoru, doprava nahoru! Jsi nesmrtelný. Prostě jsi nevěděl, ale... Viděl.
doleva nahoru. Ty nevíš, co to znamená. Ale když jsem byl hned u toho, jak jsem to měl utýct. Ty nevíš strany. Když jsem byl hned u toho. Když jsem tomu nemohl utýct. Dobrá, nevadí. Nůž evidentně není tvoje forte, hele. Ale jak se to natahuje, mě to znervozňuje. Příště to bylo lepší. Nezapomeňte hodit like video, jako obvykle, pokud se vám líbilo. I když to bylo like normálně nedáváte, tak tam stejně koukejte shopnout, taky nám dejte odběr. Dobrý. Mně taky. Pokud chcete víc, vidět víc videí ode mě, popřípadě od nás. Já se s váma loučím, uvidíme se příště, mějte se. Čau.